Co se dozvíte v dnešním videu, jak si vedli čeští a slovenští hráči, co se stalo, překvapil nás, zklamání, nenápadný šikola, mladá puška a top 3 hvězdy. V posledním dnu měsíce listopadu vám přinášíme další část oblíbené série Československá stopa, kde se každých 14 dnů zaměřujeme na výkony českých a slovenských hráčů v NHL. Rozhodování bylo tentokrát opět velmi náročné, tak nezdržujme a pojďme na to. Ještě před začátkem ale nesmíme zapomenout na naše členy, kteří podporují naši tvorbu finančně a posouvají nás dál. Jmenovitě musíme vyzdvihnout všechny z úrovní trenér, což jsou Jakub L., Jirka Ryšavý a Kilminátor.cz, ale hlavně nejvyšší úroveň generální manažer, kterou vlastní Homol Lukáš, Radek Sasínek a Saša Vlachinský. Pokud se i tobě naše tvorba líbí a chceš nás podpořit, rozklikni si dole pod videem kolonku Připojit se, projdi si jednotlivé úrovně a výhody. Všem podporujícím ještě jednou moc děkujeme, posouváte nás dál. Sourn bodujících českých a slovenských hráčů. Nejproduktivnějším hráčem tohoto týdne byl Jakub Voráček z Columbusu, ten nazbíral 6 asistencí. V těsném závěsu je poté Martin Nečas z Caroliny Hurricanes, ten za 6 utkání nazbíral 1+4. Následuje 4bodové duo Davidů, David Pastrňák a David Kämpf. 3 body na svém kontě mají Tomáš Tatar, Tomáš Hertl, Ondra Kaše, Honza Ruta, Ondra Palát a Filip Hronek. 2 body poté připsali Radek Faxa, Kuba Zbořil a Martin Feherváry. No a alespoň ten jeden bodík získali Tomáš Nosek, Pavel Zacha, Filip Zadina, Radko Gudas, Filip Chytil, Andrej Sekara a Ríšo Pánik. No a co naši brankáři? Dan Vladař zapsal 1 utkání za Calgary, připsal si 100% úspěšnost a zvítězil. Karel Vejmelka z Arizony odchytal taktéž 1 utkání, vyhrál ho a jeho úspěšnost je 97,4%. Trošku horší čísla má poté Vítek Vaněček z Washingtonu. 2 zápasy, 2 prohry, 88,5% a 3,44 gólů na zápas. No a úplně nejhorší čísla má David Rytych z Nashvillu. 2 zápasy, 2 prohry, 86,4% úspěšnosti. Pojďme se podívat na rubriku Aktualit, co se stalo. Růžička polvolán do NHL. Kdo viděl minulé video s názvem Naši farmáři, nebo prostě jen má přilety ve farmářské AHL, tak ví, že Adam Růžička vlétl do této sezóny jako uragán. V AHL byl mimořádně produktivní, avšak povolání do hlavního týmu stále nepřicházelo. A to hlavně z toho důvodu, že nebylo důvod cokoliv měnit. Flames hráli skvěle, byli produktivní, vyhrávali, tak proč by měnili svou soupisku? Teď už však jeho výkony nemohly být nadále přehlíženy. Adam Růžička je oficiálně povolán do hlavního týmu Calgary. Je skvělé být zpět a být odměněný za ty zápasy na farmě. Jsem šťastný. Pracoval jsem hodně na bruslení a na mentální přípravě, aby jsem byl konzistentní. Když se cítím unavený, ještě víc přitlačím. Vím, co ode mě Daryl očekává a budu se snažit to plnit, řekl Růžička na tiskové konferenci. Černák je po zranění připraven k návratu. V minulém týdnu se k nám dostaly informace, že Erik Černák už naplno trénuje a již brzy by se měl vrátit i do herního vytížení. Informoval o tom Joe Smith z The Athletic. Původně měl odehrát už zápas proti Minnesotě, avšak nakonec trenér Cooper oznámil, že ještě není plně připraven. Návrat je však jen otázkou času. Černák is back. Vejmelka vychytal konečně první výhru v NHL. Karel Vejmelka po 647 minutách vychytal svoji první výhru v NHL. V zápase proti LA Kings pochytal 37 kotoučů a za svá záda pustil pouze 1. Následně byl i vyhlášen první hvězdou utkání. Pro každého to byl těžký zápas, ale odehráli jsme ho skvěle. Ty body pro nás znamenají hodně. Věřím, že i v těch dalších si povedeme takto. Na moji první výhru jsem musel čekat dlouho, ale aspoň mám pořádný zážitek, řekl Vejmelka pro klubový web. A pojďme se vrnout na samotné kategorie, kde vyhlašujeme jednotlivé hráče. Překvapil nás David Kämpf, Toronto Maple Leafs. Jak už jsem načetl v názvu tohoto videa, David Kämpf má zaděláno na svou nejlepší sezónu v NHL. Pro mě byl za posledních 14 dnů osobně dost velkým překvapením, jelikož byl velmi produktivní a to u něj nejsme úplně často zvyklí. Je to spíš pracovitý útočník, komplexní a rozhodně není jeho domenou sbírání kvanta bodů. Tedy letos je na tom docela dobře, 22 zápasů, 7 bodů. Jasně, s čísly Martina Nečase či Davida Pastrňáka tohle prostě nelze srovnávat, ale na to, o jakém typu hráče mluvíme a na to, jak vypadaly jeho předešlé sezóny, má rozjetou, dá se říci, životní sezónu. Pokud totiž bude pokračovat stejným tempem, překoná svoje sezónní maximum, což je zatím na čísle 19. Teď by se na konci sezóny mohl pohybovat kolem 28 až 30 bodů. Klidně i více, protože každým zápasem je Kämpf lepší a čím dál tím více si rozumí i se svým krajanem ve formaci Ondřejem Kašem. David předvedl v posledních zápasech skvělé výkony a my doufáme, že v tom bude i nadále pokračovat. Za nás je to velké překvapení a jen tak dál. Obracíme minci a díváme se na ty největší zklamání. Pavel Zacha, New Jersey Devils. Naopak nohu z plynu mírně sundal Pavel Zacha. Ten za posledních 14 dnů nazbíral pouze jeden gól a nic víc k tomu. Na to, že Zachu vyzvihuju do nebes, tak tentokrát to bylo prostě trošičku slabší. Samotná jeho hra ale rozhodně není špatná, prostě je to jen vázlo v produktivitě. Ale je možné, že další týdny už to bude zase ten starý dobrý Zacha, jak ho známe. Další zklamání je Filip Chytil z New Yorku Rangers. Zklamáním nejen posledních 14 dnů, ale i celého ročníku je Filip Chytil. Od něj se letos čekal kariérní průlom a Rangers v něm chtějí mít pravidelného centra druhé až třetí formace. Přesně tam má být jeho pozice. Chytilovi se však individuálně nedaří. Za 17 utkání má jen 4 body. Kolem něj na křídlech se točilo hned několik hráčů a mimo jiné i hvězdný Artemi Panarin. Ani ten ale kromě říckého odchovance neprobudil. Tento týden stačil na 1 bod za asistenci. Dokáže se ještě zvednout? V přípravě se blízkl hattrickem, ale od té doby dost velká slabota. A to byl často vyzvihován, že je ještě větší talent než Martin Nečas. Jaký máte na Chytila názor vy? Napište mi to dolů do komentářů. Dominik Kubalík, Chicago Blackhawks. Ze všech těchto hráčů, co jsem zde vyjmenoval, je rozhodně tím úplně největším zklamáním český snajper Dominik Kubalík. V premiérové sezóně nasázal 34 branek a řadil se k nejlepším nováčkům soutěže. Už loni to však bylo slabší, když ho trenér utápil ve třetí formaci a neměl při sobě žádného nahrávače. No a letos je to ještě horší. Po odvolání trenéra sice pomalu dostává herní čas zpátky, už nehraje jako dříve 13 minut, ale blíží se klidně ke 20 minutám na zápas, avšak stále tomu něco chybí. Kubalík se trápí, přitom všichni víme, jak umí hrát a kolik branek může dát, když má k sobě vhodné spoluhráče. Za posledních 14 dnů to dělá 0 bodů, v sezóně zatím 7, což je stejně jako komplexní centr David Kämpf. Probudí si ještě Kubalík, nebo třeba přijde nějaká výměna do jiného klubu? Napište mi to dolů do komentářů. Kubalík je prostě v pasti. Pojďme se podívat na kategorii nenápadného šikuli, tedy na hráče, kteří předvedli skvělé výkony, ale byli trošku nedoceněni. Nenápadný šikula Jakub Zbořil, Boston Bruins. Prvním nenápadným šikulou je Jakub Zbořil. Ten úvod sezóny strávil na tribuně, poté dostal šanci a trenér Cassidy mu doslova řekl: seber práci někomu jinému. A toto Zbořil plní na jedničku. Defenzivně je spolehlivý a směrem dopředu poměrně produktivní. Osobně musím říct, že v poslední době vidíme nejlepší verzi Zbořila, kterou jsme zatím mohli vidět, a 2 body z posledních 4 zápasů to jen a jen dokazují. Teď si jen tuto výkonnost aspoň udržet nebo klidně i vylepšit. Evidentně na NHL má, jen ze sebe prostě dostat to nejlepší. Jan Ruta, Tampa Bay Lightning. I tentokrát musím udělit ještě jeden titul nenápadného šikuli a opět se jedná o obránce. Jan Ruta byl v posledních zápasech prostě úžasný a to nejen směrem dozadu, kde je tradičně symbolem jistoty, tentokrát připsal i 3 body za gol a 2 asistence. Vždyť má za toto období stejně bodů jako elitní křídelník Ondřej Palát. Jan Ruta opět dokazuje, jak cenným, avšak nedoceněným hráčem je. Obrana Tampy je na něm závislá a hraje prostě skvěle. Mladá puška. Přesouváme se na kategorii mladé pušky, což je nejlepší hráč do 25 let. Titul pro tento díl získává Martin Nečas z Caroliny Hurricanes. Martin Nečas po slabším úvodu opět září. Tentokrát to byl 1 gól a 4 asistence, čím se stal mimo jiné i druhým nejproduktivnějším československým hráčem posledních 14 dnů. Co ještě říci k Nečimu? Dlouhodobě se mi jeho hra strašně líbí. Bruslivý, kreativní typ útočníka, který navíc v NHL ještě víc přičichl i k bránění, což ho pasuje do role velmi komplexního útočníka, který je produktivní, avšak zodpovědný. Tentokrát neměl mezi mladými konkurenci. Prostě král. No a máme tu královskou kategorii top 3 hvězdy. Třetí hvězda Tomáš Tatar, New Jersey Devils. Třetí hvězdou se podle mého stal slovenský forward Tomáš Tatar. Ten hrál v drese New Jersey v elitním útoku vedle Zachy s Hišírem a nutno podotknout, tato souhra mu seděla. Na svém konto si totiž připsal 2 góly a 1 asistenci a byl stěžejním článkem Devils. Nutno taky říci, že na třetí místo byla dost velká konkurence a mám v hlavě další nejméně 4 jména, který by tu měla být. Nakonec však výběr padl na Tatara, který si to podle mě zaslouží. Hlavně už tu dlouho nebyl a poslední zápasy se mi opravdu líbil. Druhá hvězda Martin Nečas z Carolina Hurricanes. Druhou hvězdou se stává pro někoho možná nečekaně Martin Nečas. O tom jsme už mluvili u Mladé pušky a všechno důležité tedy bylo řečeno. Martin sice poslední dobou cestuje se stavou, ale není to úplně z důvodu, že by hrál nějak špatně. Jenom trenér Brinde Moore stále hledá ideální složení nabitého útoku. Nečas se řadí poslední týdny k výrazným oporám a své místo zde má rozhodně zaslouženě. První hvězda je Jakub Voráček, Columbus Blue Jackets, no a nejlepším hráčem za posledních 14 dnů je Jakub Voráček. Ten sice nevstřelil ani jednu branku, avšak má na svém kontě hned 6 asistencí a hra Columbusu je na něm závislá. Změnou je však přeřazení do druhé formace, kde má jako spoluhráče mladé hráče. To ale Voráčka nezastavuje a i tak naprosto stabilně sbírá body, je užitečný na přesilovkách a je prostě mozkem Columbusu. Naplňuje tak všechna očekávání a rozhodně nespomaluje, i když se jeho věk pomalu, ale jistě zvyšuje. Za mě prostě první hvězda a král tohoto období. Ten přestup mu prostě jen a jen pomohl. No a na závěr se ještě podíváme na top 3 hvězdy podle vás. Ptáte se, jaký vy můžete hlasovat v tomto pořadu? Můžete se přidat na náš Discord a v kanále Ankety vždycky v neděli večer uvidíte hlasování o top 3 hvězdách. Takže pokud i ty chceš mít nějaký vliv na toto video, tak tam naběhni. Na třetí místo se vyumístili mladého talentovaného beka Martina Feherváryho, který nazbíral 2 asistence a je stěžejním obráncem Washingtonu. Druhou hvězdou se u vás stal mozek ofenzivy modrokabátníků Jakub Voráček a tím nejlepším je podle vás mladá puška z Caroliny Martin Nečas. No a jsme na konci. Co říkáte na můj výběr? Jaký na to máte názor vy? Napište mi to dolů do komentářů. Já vám děkuji za shlédnutí, určitě nám tady zanechej like a pokud se ti líbí naše další videa, tak odběr a pokud už o žádné nechceš přijít, tak zazvoní na zvoneček. Já se na vás těším zase příště a ahoj.